Opakování učiva, strana 4, cvičení 5. Přečteme si zadání, vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Dívám se na první dvojici, 4 plus 5 rovná se 14 plus 5 rovná se, tak tohle to znám. To vím, jak to spolu souvisí, protože tady dole, v tom dolním příkladu, je také 4 plus 5 a to já vím, že je 9, jenže je tady o desítku víc, takže 14 plus 5 rovná se 19. Nevěříte někdo? Nevadí, dokážu. Takže 14, 0 až 7, to je 14 a k tomu přidáme ještě 5. Plus 1, plus 2, plus 3, plus 4, plus 5. Vidíte to? Plus těch 5 rovná se 19. Je to podobné jako 4 plus 5, to se rovná 9, a je tam předto ještě ta desítka, která přibude od 4 ke 14. Jo, rozumíme? Takže to jdeme použít. Takže 14 plus 5 rovná se 19 a vezmeme jen ty spodní. 13 plus 6. Ano, také 19, plus, protože 3 plus 6 rovná se 9, ale tady je desítka navíc. 12 plus 8. To je 20. Aha, protože 2 plus 8 nám dovršilo jednu desítku a 12 plus 8 nám zavřelo další desítku. 5 plus 4 použijeme u 15 plus 4. Kolik to je? 19. A poslední, 16 plus 3? 19. Rozumíme? Já si myslím, že ano.